že v soboru zahájilo sezónu 2011-2012 už včera. Včera bylo sezónu 5 zápasů, takže vás seznámíme s výsledky, kterých bylo dosaženo v sobotních utkáních. Sokol Novosedy remizoval na svém hřišti s FC Roskovice 1-1 a po Splatsku porazil Slovan Zenec 3-2. Nováček soutěže Slovan Podivín porazil stejným poměrem FC Ivančice 3-2. FC Vratsov porazil Pramos Rousinov 4-1. A další nováček Rajhrad, jak už bylo řečeno v úvodu, porazil Olympii Ráječko 1-0. Dnes se hrají poslední tři utkání krajského přeboru. V Rájci Jestřebí přivítali Zert Express s Nojmou. V Moravské Krumlově se hraje Šlágr Kola, FC Moravský Krumlov proti FC Kyjov 1919. No a zde po prvním poločase zatím vede domácí Baník nad FC Kuřim 2-1. Pátá minuta. Šestá minuta. Thank you.
Devátá minuta. Dvanáctá minuta. Čtrnáctá minuta. Thank you.
20. minuta. Dvacátá minuta. Да? Да, да. Мы просто сидим, что мы попробуем.